Michaleková, pro Združení Chodovka, poprosila, abyste tam představili celý ten záměr, tady je to na projednávání EIA, ty tři etapy, kdy se vyjadřovalo, aby lidi věděli, o čem se vlastně bavíme. A pak bych řekla, že vyšší informace může lidi najít, to tady nepadlo, protože před Vánocema nebo letu teďka probíhalo projednávání EIA, kde bylo možné se podívat a vidět, co se vlastně překládá, a je to i na scéně, když tak řeknu, pod jakým kolem je v Zíně, že to tady pánové ani neuvedli tohle, bo tam je spousta podkladů a materiálů, o kterých je vidět. A k tomu, proč je tam ta protihluková směna, je proto, že původně to území mělo menší koeficient využití míry a oni ho navýšili a tím pádem vznikl problém s tím, že velký barák jsou blízko komunikace a je tam problém s hlukem. A vizualizace ty hlukové stěny tady ani není, takže je skrytý, jak ta zelen bude v konfliktu s tou hlukovou stěnou. A další problém, který já vidím, který napadne, že prostě pak je unese všechno, všechno bude splnění, ale problém budou mít hlukem ty krytory, protože od té hlukové stěny se to odrazí a bude to nahoru. Jo, to znamená dopad na zelený na hluk a z hlediska té zeleně ještě potom bych poprosila doložit obrázek, který byl taky prezentovaný na té EIA a je tam půdorys udělaný v těch garážích, které tam jsou a nad tím je trocha zeleně, tam je opravdu podíl rostlinného terénu je minimální a když si přepočítáte, kolik tam bude obyvatel a kolik jde plocha podíl zeleně na obyvatele, tak je velice nízký, to znamená, tady nám je překládáno, že tam bude tolik a tolik metrů čtvereční zeleně, až to připočítáte na lidi, tak ten podíl je malý. Druhý věc, ty baráky jsou tak blízko u sebe, že tam vzrostní stromy být nebudou moc, protože budou stínit a lidi nižší patré se budou bránit, že mají zastínění byty a bude se řešit kácení. A už končím ještě poslední věc. Paní řekla, že se těší do toho, jak se tady bude bydlet, že to bude krásný zelení. Projektanti taky projektují zeleň, ale mě by strašně zajímalo, kdo se o tu zeleň v budoucnu, až bude realizovaná, bude starat. Jedná se o tu plochu parku, jedná se o tu zeleň, no, a jedná se o vlak, jedná se i o ten hluk protihlukovej války, to opatření protihlukové stěny, tak kdo se o to bude starat a kdo se bude starat o komunikace. Děkuji.